V hale na Cukrovaru proběhl turnaj mužů ve florbalu o postup do vyšší soutěže. Karolupáci v prvním utkání měli za soupeře hráče pražské Slavie B. Slávisté hráli v tradičních slavistických dresech. Hokejové střídání umožňovalo držet poměrně vysoké tempo hry. Týmy pozorně bránili a snažili se donutit soupeře k chybě. Domácí obrana při bleskovém protiútoku Pražanů chybovala a rázem to bylo 0-2. Kralupští sice korigovali skóre na 1-2, ale Slavie vedla po první třetině 4-1. Dokázala svoje šance využít. Ve druhé třetině uplatňovali hosté dál rychlé protiútoky a zvýšili vedení na 5-1. Domácí bojovali jako lvi, nerezignovali. Po druhé třetině byl stav 2-5. V závěrečné třetině Slavie udržovala taktickou hrou vedení. Domácí střelecky neuspěli, pouze snížili stav na 3-5. Hosté pojistili své zasloužené vítězství na 6-3. No tak já si myslím, že je to docela škoda, protože jsme určitě tenhle zápas měli vyhrát. Bohužel jsme trošku zaspali začátek a potom už se nám to těžko dohánělo. No. Měli jsme tam pár zbytečných trestů a potom nebyly síly nakonec už asi. Své dobré celkové postavení v tabulce turnajů korunovali hráči Kralup ve druhém utkání turnaje. Zvítězili nad Dobříší 9-6 a zaslouženě postoupili do pražské a středočeské florbalové soutěže mužů.